Krásný den, vítejte po strašně dlouhé době u nového videa a já vlastně po týdnu beru tak nějak kameru do ruky, opravdu nebylo teďka co natáčet, jenom na začátek videa jsem vám dala pár záběrů, když jsem byla na chvilku na skok v Globusu, tak jsem vám tam natočila zase v jiném pepku, než byl vlastně předešlý video, tak v jiném pepku, tak jsem vám natočila jejich vánoční dekorace. A v Globusu vánoční dekorace, opravdu to tam je teďka strašně krásný, mají toho tam hodně a nemají to přebraný, takže určitě doporučuji tam zajít. Jinak teďka opravdu minimálně týden jsem kameru do ruky nevzala, byli jsme nemocní, nejvíc to asi schytal Jarda, protože ten měl dokonce i neschopenku týden, takže opravdu teďka nebylo ani co natáčet a jediná taková Sárinka, tak ta celkem jakž takž to ustála a chodila pořád do školy, takže to asi takové novinky u nás, nic moc se nedělo, opravdu jsme byli v takovým jako útlumu. Nikam jsme moc nechodili, maximálně jsem odvezla Sárinku do školy, ze školy na nákup a to bylo tak nějak všechno, takže asi tak nějak jsme vlastně prožili teďka ten první týden v listopadu, jinak teda dneska je 8. listopadu, je úterý a Teuška teda pořád ještě není ve školce, ještě pořád celkem kašle, takže ještě dneska a zítra nechám doma a ve čtvrtek už by teda šla, takže už doufám, že jsme si to tak nějak jakože užili ty nemoci a zase teďka doufám, ťuk, to bude zase aspoň na chvilku dobrý, takže tak. Ještě vám ukážu takovou naši podzimní výzdobu. Já jsem to letos opravdu toho Halloweena nějak moc nezdobila, protože opravdu už jsme byli nemocní a nebyla na to ani nějak nálada. A jelikož za necelé 3 týdny tu máme advent, tak vlastně tady mám jenom takovouhle maličkou podzimní výzdobu, de facto už to znáte. Mám tady takhle ty kytičky, vlastně, které mě vyráběla mamka z těch listů, pořád se mi to líbí, tak jsem si to tady takhle nechala, protože z toho mám pořád radost. A tady ten svícinek, ten už taky znáte, to vlastně z minulého videa, když jsem dělala svícny na lampionový průvod, na který jsme stejně ani nešli, protože už nám nebylo dobře. Tak to tady takhle pořád ještě mám v tom teďka zapálenou svíčku a vypadá to parádně. A pak tady mám takhle jídlo v dekoraci, jsou to muškátové dyně a jsou za mě úplně ty nejlepší dyně, které se dají koupit, protože opravdu jsou možná i lepší než Hokkaido, jsou opravdu sladoučké a dají se použít jak do moučníku, tak i na slano a vypadají takhle nádherně a samozřejmě to za chvíli, až mi to omrzí nebo až bude ten advent, tak je sníme, protože jsou fakt vynikající. Takže to takovouhle podzimní výzdobu tady máme zatím ještě. Máme tu aktuálně něco kolem 3 hodiny a Leuška s Teuškou si v pokojičku hrajou a Sárinku dneska vyzvedávat ze školy nemusíme, protože ho dneska vyzvedne babička a rovno tam i bude spinka, takže máme takový volnější odpoledne a honím je teďka mlsna, takže bychom si něco dobrýho upekli, nějakou dobrou buchtu. A mám chuť na takovou možná kombinaci s povidlama a drobenkou, takže nespíš uděláme asi nějaký kynutý táč. Mám na něj strašnou chuť už nějakou dobu. Tak možná v pozadí uslyšíte mluvícího pejska. Leuška si s ním teďka hraje a Teuška nakonec ještě usnula. Takže tady mám na buchtu takový celkem klid a mám tady takhle udělaný kvásek v teplém mlíčku, tady mám takhle čtvrt kila hladké mouky, tady mám takhle trošku másla, tady mám zhruba 70 gramů cukru a ještě budu případně docukrovávat podle toho, jak to těsto bude sladké. Dělám to takhle poměrně hodně podle oka, jedno vajíčko. A tady mám takhle, bude to teda drobenkový koláč nebo drobenkový táč s povidlím. Dala jsem si tam trošku povidel, asi 2 lžíce a smíchala jsem to s troškou cukru, protože ty povidla jsou poměrně hodně kyselý a smíchala jsem to i s troškou vody, aby se to dalo takhle pěkně roztírat. A teďka to jdu všechno spojit, aby se mě udělalo těsto a nechám to ještě kynout. Leuška, tak co, je to dobrý? Mňam, že? Tak jdeme pokračovat, jo?
teda výsledek. Buchta je nádherně nadýchaná, měkoučka, takže parádní, už jsme se tady takhle ukrojili a teď jsme si dali takovou malou svačinku. Tak krásné ráno, my už jsme to snídaní vyměnili zase za výtvarku a holky už si tady takhle hezky malujou. Co maluješ, Leuško? Miminko? Malinký miminko, maluješ? Ha. Leuško, a co maluješ ty, Teuško? Tebe. Mámu maluješ, no teda. Tak, my jsme vytáhli zase foukací fixky. Tak co, Leuško, jak se ti to podařilo, obrázek? No, ukaž. Šikulka. Šikulka. No a potom zkusíme pejska, že? Teďka tam máš lodičku. Tak a tady musím ukázat, co namalovala Teuška. Teuška prý namalovala mámu. No krásný, takový, teda barevný vlasy úplně nemám, ale skoro se strefila. Tak my se teďka s holkama chystáme na cestu do Brna. Dneska budeme vyzvedávat Sarinku hnedka po obědě, protože včera byla dlouho ve škole, opravdu až do 7:30, takže ji dneska vyzvedneme dřív. A cestou do školy tak se ještě zastavíme na malý nákup do Penny, protože tam majitelky teďka celkem dost věcí v akci, tak hlavně potřebuji nakoupit něco na svačiny, protože mě absolutně došly sýry, salámy a i pečivo, takže musím hlavně nakoupit to, tak jdeme na to. Doma a mám vždycky hroznou radost, když takhle můžu vyrazit hnedka po obědě nebo kolem oběda, protože se vyhnu všem těm kolonám, co jsou vždycky v Brně a rovnou si i tak nějak celkem v poklidu nakoupím. Takže z toho mám radost. Takže už jsme teda doma a já za chvilku začnu připravovat oběd, protože jsme teda ještě neobědvali. Obědvala jenom Sarinka. A ještě předtím tak vám ještě rychle ukážu, co jsme všechno v tom Penny koupili. Nákup proletím jenom takhle v rychlosti. Já jsem hlavně potřebovala nějaké věci, co se týče svačiny, protože to už nám opravdu hodně docházelo. Takže jsem koupila holkám, takhle byly v akci tady tyhle malé briošky. Holky to mají hrozně rádi, je to taková vláčná buchta. Mají to rádi na svačinu, na sladko, klidně jenom takhle na sucho, takže perfektní, nedrobí to a má to celkem dlouho trvanlivost, takže to mají hrozně rádi. A pak jsem ještě jako pečivo, tak jsem koupila i tady takhle toastový chleba. Klasický chleba ještě máme, takže ten jsem nekupovala, koupila jsem jenom takhle toastový. Potom jsem tady kupovala nějaké hotovky, tady mám tortellini, které vlastně musí být v ledničce, nejsou to ty sušené, ale mají dlouhou dobu trvanlivosti, tuším, že tam je až do konce roku, takže to mám jako takovou železnou zásobu opravdu na dobu, kdy se mě prostě nebude chtít vařit, nebudu mít čas, takže to si nechám v ledničce jako takovou železnou zásobu. A dneska jsme si s holkama vymysleli, že si uděláme dneska takový rychlý oběd a tady v akci o 30% levněji, tuším, že ani ne za 30 korun, tak jsem koupila tady těch 6 merunkových knedlíků, takže ty si uděláme ještě dneska na obídek. Mám tady takovou malou zásobičku cukru, tuším, že za nějaký 25 korun, jestli se nepletu, tak stál, takže jsem si rovnou takhle vzala dvě balení a tady jsem si koupila ještě takhle řepkový olej, protože už nám dochází, ale teda ten v akci nebyl, ten stál plnou cenu nějakých 60 korun. Tak potom jsem tady kupovala vaničku žampionů. Žampion je u nás poměrně častá surovina, buď to používáme třeba pod maso do nějakých omáček, nebo třeba do polévek, nebo to jsem to teďka nedávno dělala smažený jako řízek, takže určitě žampion u nás má vždycky nějaký využití. Potom tady mám nějaké jogurty, tvarohy, smetany. Koupila jsem tady takhle v akci smetanu ke šlehání a to stejný i tvaroh, tuším, že tvarohy byl za nějakých 14 nebo 15 korun, takže super cena. Jogurty tady mám a tuším, že Leuška tak mi tady hodila do košičku tady tu Matildu, takže už jsem tam nechala a koupila si takhle Matildu. Jinak tady mám teda ty smetany a koupila jsem tvaroh smetanu, že si udělám takový desert, takže ten určitě ještě ve videu ukážu. A potom tady máme ještě takhle na svačinu, tak jsem koupila sýry, měli tady ten v akci zase, tady ten sýr mám hrozně ráda, ale on je poměrně drahý, on stojí skoro 40 korun. Teďka tuším byl ani ne za 30, tak jsem si vzala takhle dvě balení a je fakt strašně dobrý, ten mám hrozně ráda, takže ještě, že byl v akci. Tak třeba do toastu nebo na nějakou svačinu, tak tady mám takhle šunkový salát, taky byl v akci, tuším, že za nějakých 15 korun celý tady ten balíček. Takže jsem si udělala takovou menší zásobu. Tak potom jsem koupila teda i šunkový salám takhle v celku a koupila jsem takhle v akci tady tu rikotu, která tuším, že nestála ani, nebo možná za 20 korun. Takhle, ona stojí normálně 30 korun, ale v minus 30%, protože byl zase, má procházet teďka asi za 3 dny,
tak tuším, že stála těch 20 korun a koupila jsem takhle teda ten šunkový salám, že z toho udělám nějakou pomazánku, nějakou šunkovou pěnu, takže to udělám ještě později. Pak tady máme teda nějaké ovoce ještě máme, takže toho jsem že zrovna úplně dvakrát moc nekupovala. Byly teďka v akci za 5 korun kiwi, takže Teuška si takhle nabrala 5 kiwi a ještě si tady takhle vybrala borůvky, které taky naštěstí byly v akci a stála tady ta vajíčka nějakých 20 korun. Tak Sanice jsem koupila na svačinu tady tyhle výživy a ona, když má krátký den, dostane jenom takovou malinkou výživu a když má dlouhý den, má nějaký kroužek, tak dostane tady tu velikou výživu. Potom jsem mi tady ve vozíčku, když jsem vyskládávala nákup u pokladny, tak jsem objevila tady tyhle malý síry Babybel a to stejné tady tu uzenou parenici. Nevím, která z holek to tam hodila, prostě se mi to tam objevilo a už mi to bylo líto, nebo bylo mi to blbý prostě běžet to vrátit, tak jsem to tam nechala, ale jako dejme tomu uzená parenice, ale tady to bych asi za normální okolnosti vůbec nekupovala, protože to je za mě úplně naprosto zbytečnost a je to akorát předražený kus síra. Jardovi do práce jsem koupila tady tyhle Crip Crop tyčinky, jsou to teď tady tyhle jsou arašidy s pistáciem a vložky čokoládě a tady ty kešu a arašidy, takže to má takhle do práce jako takovou rychlou svačinu. Koupila jsem i maso, využila jsem tady tenhle žlutý terčík z minus 30%. Stálo tady tohle maso, je toho půl kila a stálo to nějakých, tuším, že 89 korun nebo nějak tak to vycházelo. A je to teda vepřová pečeně a ještě úplně nevím, co s tím, ještě uvidím, mám tři takový typy, že buď z toho uděláme omáčku, takže maso v omáčce, nebo z toho uděláme řízky, anebo uděláme normálně klasický stejky v nějaké marinádě na prudko v grilovací pánvi, takže to asi takový zatím menší plány. Koupila si mi takhle tatarku a majonézu a to, kdybychom se třeba náhodou rozhodli dělat nějaké právě ty řízky, tak tomu mám ráda takhle tady ty omáčky. A beru jenom takhle prostě menší balení, protože je to takový lepší, když než koupit nějaký velký balení a pak to tam někde sušit v ledničce, protože my toho zase úplně tolik nepojíme, takže kupuju jenom takový menší balení. A jako poslední tak jsem vybrala takhle kysané zelí, tuším, že to stálo nějakých 8 korun nebo 9 korun, bylo to zase v akci. A mám strašnou chuť už zase delší dobu, ale uděláme to asi někdy v průběhu příštího týdne, tak si uděláme takhle kysané zelí a koupila jsem zase farmářskou slaninu, opět v akci, tuším, že za nějakých 49 korun nebo tak nějak, tak si uděláme třeba nějaké bramborové nočky s kysaným zelím a osmaženou takhle slaninou, takže tomu máme vlastně takový další oběd, tak to byl teda náš celý nákup. Já už tady začínám chystat večeři, tak vám ještě v rychlosti ukážu, co dneska budeme mít dobrýho. A tady jsem si takhle zatím udělala krutonky ze starého chleba. Tady mám takhle jednu porci a tady mám takhle další porci. Takhle zužitkovávám starý chlebík. A v pondělí se mě podařilo koupit v Lidlu pedinku, kde byl takhle vlastně kousek takhle brokolice a květáku. A udělám z toho teďka takovou zeleninovou polívku, takový eintop, prostě zužitku tam tu brokolici, květák, dám do toho cibulku, česnek, tady nějaký tři takový škaredější brambory a ještě do toho zamíchám trošku červené čočky, takže to bude taková chutnější polívečka, tak jdeme na to. Máme tu čtvrtek a Sarinka je ve škole, taťka je v práci, což je celkem už normální, ale Teuška je dneska snad po možná tak 3 týdnech, tak je poprvé po dlouhé době ve školce. Pro mě to celkem nezvyk, jak to ranní vstávání a chystání. Tak i pak následný ten klid, který tady teďka s Leuškou máme. My jsme teda s Leuškou teďka tohle dopoledne, tak jsme strávili s místníma maminkama v tělocvičně a Leuška se tam chodí pohrát s dětma, takže na to jsme se hrozně těšili, protože opravdu 3 týdny jsme takhle nikde nebyli a hrozně nám to scházelo. Takže to jsme si moc užili.
Máme teďka něco kolem 11. hodiny a Teuška teda dneska půjde po obědě ze školky, chtěla dneska jenom tak na rozjet, tak zatím teda ji nechám po obědě, takže za chvilku pro ní vyrazíme. Jak takový akční plán na dnešek, tak by jsem ráda tady ještě trošku pouklízela, než vyzvedneme Teušku ze školky a Sarinku dneska vyzvedáváme až na večer, má kroužek a pak doufám, že se nám i s Jardou podaří vyrazit někam do nákupáku, protože bychom chtěli koupit nějaký dárek narozenina, protože budeme mít oslavu narozenin o víkendu a Teuška by zároveň potřebovala i nějaké boty na zimu, takže doufám, že to se nám všechno podaří tak nějak zorganizovat a zrealizovat. Takže to asi takové plány na dnešek a jinak já už bych pro tuto chvíli chtěla tenhle vlog ukončit, abych ho mohla vydat co nejdřív a začnu rovnou natáčet nový vlog. Takže jsem ráda, že jste se dodívali až sem. Hrozně vám chci poděkovat za všechny milé vzkazy, co píšete na YouTube. Moc vám za to děkuju, hrozně mi to nabíjí energii a mám z toho velkou radost. A jinak já už se zase budu těšit u příštího videa a zatím si mějte moc hezky, tak zatím ahoj.